Takže čusák lidi, vítám vás u dalšího videa a zase opět ze Shakes and Fidget, takže doufám, že se vám bude video líbit. A opět z postavy Babajs, tak doufám, že bude mít Nick Cheese radost. A někde mě pozval do cechu, Ladislav. To bych si měla mít rozkliku. Tak nic, jeho necháme bejt a jdeme na to. Pár soubojíků si dáme. Jo. Ty mám skoro houby. Tady jsem získala předtím novou helmu, kterou jsem si dneska už teda vyměnila. Bylo sice mimo kameru, tak doufám, že vám to vadit nebude. Tak, co si dám vylepšit? To žabopalám. 66 zkusíme. No, tak nic. A jdeme do podzemí. To by mělo. Sakra. Zase nic. To je smůla. A jdeme do tornátka. To padlo, takže v pohodě. Ještě za jednu houbu zkusíme jedno tornátko za odměnu. A paráda, taky nám to padlo. A jdem. Počka. Síla, aha. Takže to nic. Třeba tajkl. Do prkínka to je kousa. Jo, dobrý, Paráda, to padlo. Co teď? Si dáme nějaký questík. Tak. Teď mám celkem rychle dneska projetý. Což u mě není zvykem. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo, když tak zanechte palec nahoru, odběr a koment a budu se s váma těšit u dalšího videa. A zdravím Nick Cheese a doufám, že brzo vydá nějaký video, že jí něco napadne a něco vydá. Takže to bude asi pro toto video dneska vše. Já za chvíli budu pak odcházet na trénink, takže to asi bude vše. Zatím. Pak zkusím něco natočit, jestli to stihnu. Takže čauky, čauky.